Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa. Určitě jste tento týden zaregistrovali, že Joachim Löw nenominoval na mistrovství světa nejlepšího mladého hráče Premier League Leroye Saného. V dnešním videu si porovnáme statistiky Saného, Draxlera a Royce za tuto sezónu, řeknu vám můj názor na tuto situaci a pokusím se vysvětlit, proč se Joachim Löw takto rozhodl. Ještě připomínám, že dole pod videem máte tlačítko odebírat a zvoneček, tak klikněte, aby vám neuniklo už žádné fotbalové video. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. V nominaci Německa se na místo Saného objevil Draxler a Marco Reus. Teď si tedy detailně rozebereme jejich statistiky za tuto sezónu v jejich klubech a v domácích soutěžích. Ukážeme si statistiky, které jsou podle mého názoru u levého záložníka ty nejdůležitější. Leroy odehrál tuto sezónu nejvíce zápasů v nejnáročnější lize na světě. Draxler odehrál taky velkou část sezóny, ale Marca Reuse limitovala opět zranění a kvůli ním odehrál pouze 7 zápasů v Bundeslize. Druhá statistika se týká střelených gólů. Z porovnávaných hráčů je nejgólovější jednoznačně Marco Reus, který si za 7 zápasů připsal stejný počet gólů jako Draxler za 28 zápasů. Leroy dokázal vstřelit 10 gólů, což je na levého záložníka dobré číslo. V asistencích jednoznačně vládne hráč Manchester City. Určitě je to způsobené i neskutečnou formou celého týmu, ale to se dá tvrdit i o PSG, kteří také válcovali své soupeře a Draxler si připsal pouze 5 asistencí. Roy si nepřipsal ani jednu asistenci, ale vzhledem k počtu zápasů z toho nebudu dělat závěry. Nejvíce vytvořených šancí za 90 minut si připíše Marco Reus. O malý kousek za ním je Leroy Sané a na posledním místě opět Draxler. Nejlepší dribler je Sané a za zápas se dokáže až 3x uvolnit v souboji 1 na 1. Draxler se v této statistice nachází na 2. místě a Reus se do těchto soubojů tak často nepouští. Z těchto statistik tedy jasně vychází Sané nejlépe. Pro mě je naprosto nepochopitelné, proč není nominován a rozhodně s tímto rozhodnutím nesouhlasím. Nechci tím říct, že by některý z těchto tří neměl na mistrovství světa jet. Protože všichni tři jsou skvělí fotbalisté a mají svému týmu co dát, ale podobný typ hráče jako je Sané v týmu není. Neříkám, že by měl hrát v základu, ale i kdyby nastoupil z lavičky, může hru obrovsky oživit svým pohybem a průniky. Proč ho tedy Löw nevzal? Jedna z variant je, že Sané je ještě mladý a nemá s reprezentačními zápasy příliš zkušenosti, ale na druhou stranu, když má životní sezónu, tak kdy jindy by ty zkušenosti měl sbírat? Druhá věc je, že Löw se spoléhá na hráče, kteří vyhráli mistrovství světa před 4 lety v Brazílii. Což je vidět i na tom, že jako jedničku v bráně zvolil Neuera, který byl skoro celou sezonu zraněný. Ter Stegen se může cítit ukřivděně, protože taky zažil životní sezonu jako Sané. Jediný rozdíl je, že Ter Stegen alespoň bude s týmem a zažije atmosféru závěrečného turnaje. Tento tah je detailně rozebran ve videu od Práži, které vám zrovna vyskočilo. Někdo může říct, že mu nesedí herní styl Německa. S tím ale nesouhlasím, protože Sané dokáže hrát kombinačně i přímočaře na breaky, což dokazuje každým zápasem pod Guardiolou. A poslední a možná nejvíce pravděpodobná možnost je, že Sané nemá ideální vztahy například s vedením nebo nějakými hráči v německém národním týmu. To jsou ale jen spekulace a tím se nechceme zabývat. Löw se takto rozhodl. Uvidíme, jak se bude Německu dařit. Já je opět považuji za jednoho z favoritů na zisk trofeje. Pokud bude turnaj úspěšný, nikdo mu nemůže říct ani půl slova. Jen mi je obrovský líto Saného, který celou sezónu hrál opravdu fantasticky a doufám, že nestratí sebevědomí a dále bude diváky bavit svým fotbalem. Do komentářů mi napište váš názor na nominaci Saného a můžete mi napsat i důvod, proč se Löw takto rozhodl. To je pro dnešek všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. Čau čau.